si. Tak hele, jsme tady v San Francisku, kde zítra proběhne DMC, ale abyste tady vůbec byli, tak se sem někdo musí kvalifikovat, to znamená, někdo to musí pořádat v té dané zemi, což seš ty. To znamená, kde přišla ta myšlenka, že jsi řekl, to asi musíš nějak získat, někam napsat, zaťukat na dveře, někde složit milion, jak tohle funguje? Hele, shodou okolností prostě se to zrodilo tady ve státech. Když jsem byl v roce 2002 až 2003 v Americe, tak jsem navštívil nejdřív národní finále DC a rok potom bylo v DC s americký finále celý Ameriky. Takže vlastně ten nápad jako s DMCem, a já jsem o DMC věděl, když už jsem sem letěl do té Ameriky, že vlastně chci být DJ a že ten skrečník mě zajímá, tak jsem tyhle věci navštěvoval a říkal jsem si, hele, to by bylo fajn mít u nás a vlastně bych to tam mohl přivést. A tahle myšlenka vznikla v roce 2003, když jsem byl, možná už 2002, ale 2003 jsem se s nima začal jako bavit o tom, že by jsme mohli DMC udělat v Československu, protože sice bylo u nás v roce 2001, předtím nějakým 99., předtím nějakým 89., ale pak nebylo, přišlo mi to vlastně škoda a trvalo mi dalších asi 7 let, než se to povedlo. Tak jenom, protože nemám tady stříčka Google, vlastně my jsme pořádali v rámci jako baráku ITF, ano. A to byly nějaký roky, kdy 2000... se dělalo i u nás jako už DMC? No, 2001 bylo DMC vlastně takový jediný novodobí, mm-hmm. který jsem teda jako nedělal já, jako myslím takhle, protože my jsme začali dělat DMC v roce 2010, a takže v roce 2001 bylo DMC vlastně v Čechách, kde byl i Roman Opia, vyhrál to tenkrát Vec, druhý byl Five a byla tam spousta v dnešní době už jako slavných, úspěšných DJů a producentů z České republiky. Rozumím. A jak si teda vlastně jenom informačně k té licenci přijdeš, jak aby si to mohl pořádat, aby si mohl říct, já dělám něco, co se jmenuje DMC, což by the way znamená, co ta zkratka? Disco Mix Club. A je to tak, že v podstatě, když jsme začínali, tak si musel koupit licenci. Dneska je to už na trošku jiný bázi, ale furt je to jako prostě, jako kdyby si chtěl provozovat, já nevím, nějakou prostě franchízu nebo tak prestižní něco. Prestižní událost, jako... Nebo věc, kterou prostě chceš pořádat jakoby v té národní jakoby kategorii, v té národní úrovni a poslat toho člověka na svěťák, no. Takže třeba letos bohužel neměli jako národní kolo ani Francouzi. A samozřejmě po tom covidu je to složitý, takže nejdřív to bylo o nějakým, jako, protože my to děláme už v dnešnímu dni, nebo k letošnímu roku 13 let, od roku 2010. Samozřejmě tam byly breaky v rámci covidu, ale pokaždý jsme dělali jakoby u nás, tak komunikuješ se světovým DMC, aby si tu soutěž mohl udělat. Nějakým způsobem musíš dokazovat, že ta úroveň té soutěže bude dobrá, ať už se, co se týče soutěžících, anebo co se týče poroty. Proto třeba my, nebo aspoň já si na té porotě docela zakládám a myslím si, že se mi povedlo do České republiky přivést kvalitní, nejkvalitnější turntablisty na světě. Jasně. Já jako stařec bych si mohl říct, tak Opia oprášil jako pavučiny prostě v podpaždí a šel a vyhrál to. To znamená, tam není nikdo novej, kdo by za těch 20 let se objevil. Hele, ono to není úplně takhle. Roman už jako před nějakou dobou mě jako oslovil, že by jako se na to chtěl jako připravit a že by chtěl trénovat a vlastně se začal zjišťovat, co se děje, takže tohle to není tak, že by oprášil jako pavučiny z podpaždí, ale věnoval tomu podle mě strašně moc času. A samozřejmě loňský vítěz DJ Simonček je neuvěřitelný talent. Myslím si, že jsme takového talenta v Čechách ještě neměli. Bohužel prostě dnes, letos mu to neklaplo úplně podle toho, jak já bych si třeba i jako jeho z části coach a mentor představoval. Ale prostě Roman tomu věnoval víc. Věnoval tomu podle mě hodně času, hrozně se zlepšil a byl lepší než Šimon, ale Šimonovi je 14 a pokud u toho zůstane, tak ano, v Čechách teď v současnosti máme člověka, který je už teď na, dá se říct, světový úrovni, protože byl 18. ve skreči, ale prostě dá se svítit, prostě Opia se připravil, je nabušený, letos si byl nejlepší, samozřejmě ta úroveň toho československého DJingu není zas až tak vysoká, abych jako zase tady jako, ale i tak je to jako úspěch a chleba se bude lámat až tady na svěťáku. Rozumím, jenom když to teďka hodně přeženu, jak se říká, musíme propojovat ty bubliny a nejsem v tom tablismu tak ponořený, tak se zeptám,
Pamatuju si DMC, že to byl rozdíl od ITF, tam to byla rutina na čas, tam to byl nějaký set 5 minut, to se asi celý vyvíjí. Jaká je dneska vlastně ta, to, co tam vlastně předvádíš? Jako? Hele, ten DMC svět se hrozně přesunul do online prostředí. Díky tomu covidu je vlastně těch kategorií dneska strašně moc. Bohužel třeba úplně zmizela týmová kategorie, což je moje nejoblíbenější a na který jsem vlastně já k DMC jako soutěž a soutěžící přišel. Co se týče dnešních kategorií, tak to, co se bude dít tady, tedy v San Francisco, budou jenom dvě kategorie. Jedna se jmenuje Championship, to je hlavní kategorie. Je tam většinou 2 nebo 3 minuty eliminace, 2 většinou a pak 6 minut finále. Tady jdou všichni rovnou do finále. Je tady 14 nebo 13 soutěžících. Dřív bylo trošku víc, samozřejmě po tom covidu se to nějak probírá. Druhá kategorie se jmenuje Supermassy, tam je to vždycky vyřazovací způsob a jediný tyhle dvě kategorie budou tady. Ale třeba v tom online prostředí je teďkon Scratch, je tam jenom vinyl, jako all vinyl kategorie, je tam beat juggling kategorie, takže tam se to hrozně roztříštilo. Ale v tom světě teď, jakoby, co se týče té hlavní soutěže, která tady bude probíhat zase opět živě po té pauze, tak tady je nejhlavnější opět kategorie, prostě Championship, 6 minut, tady bude jenom finále, hotovo, vítěz. Rozumím, a řekl bych si, tak 6 minut tam má někdo být jako a skračuje A, nebo ne, jak to vlastně jako vypadá? To jako? Právě je úplně jako jiná disciplína, proto je tak málo lidí, kteří se o to zajímají, protože je to strašně složitý se na to připravit. A já vím jako z vlastní zkušenosti, jak složitý to je. Takže ty se musíš naučit jako vlastně produkovat muziku, produkovat rutinu, musíš se naučit nějaký základy na obě dvě ruce a musíš vlastně to už jako prezentovat vlastně jako umělecký hudební projev. Jasně, a je to jakoby, když to přeženu, potřebím, že třeba když bylo na východě ten Red Bull 3 Styles, ano. A bylo to asi v Čechách, když se zrovna tak okay. Je to vlastně jako zaujmy ten crowd jako... Hele, tady právě to není o tom crowdu. A nebo to je o tom, ne, o té technice a o těch rozhodčích. Samozřejmě, musí tam být to, aby ten crowd to bavilo, aby to bylo hudební, ale hlavní slovo tady mají porotci, prostě, kteří jsou světoví šampioni a ty umí rozklíčovat, prostě, nebo to odborníci, kteří umí rozklíčovat, co se tam děje, jak náročný to technicky bylo, jak hudební to samozřejmě bylo, protože všichni z nich jsou hudebníci a tam je potom jakoby, jak moc se to repetetovalo, jo, protože když budeš dělat 4x stejný juggly, tak je to úplně jiného, než když uděláš 4 jakoby jiný. A jenom mi řekni, je to něco, co jako když to přeženu, zahraješ v klubu v nějakým píku nad ránem nebo na začátku? Ne, vůbec nemáš. Jako není to, ne, je to prostě technika, skreče a tak. Je to strašně náročný a musíš se na to připravit, musíš na to trénovat, musíš na to myslet, protože to jsou jakoby opravdu... Jde o tu hudebnost, jo. Lysi, co si mám pod tou rutinou teďka představit v tom novodobém DMC? Hele, je to furt stejný prostě, jakoby akorát musíš jako používat softwary, nebo můžeš, nemusíš, protože ti to samozřejmě usnadňuje, ale je to prostě, jsou to setinový pohyby, milimetrový pohyby, musíš mít na vteřinu, na setinu prostě nacvičený a když uděláš chybu, tak je možný, že se ti to rozpadne, jo. A jako já si myslím, a teď mluvím, zrovna jsme se o to včera bavili, já bych dneska ze svých rutin nezahrál tak, jak je vytvořena ani jednu, protože prostě ty to umíš do soutěže, po soutěži, pokud to chceš jakoby někde předvádět, tak musíš si dát minimálně týden na to, aby ses tu rutinu zpátky naučil. Takže když já jsem zvu třeba DJ jakoby na z toho světového finále, ty světové úrovně, tak oni řeknou, OK, a co bys chtěl, jako aby sem předved, jak by to mělo být dlouhý. A já mu řeknu, já bych chtěl třeba tuhle rutinu a on řekne, hele, tohle já prostě neumím, což se moc nestává. Ale nebo řekne prostě, já potřebuju čas na to, takže já tomu musím nějakou dobu věnovat, abych si to oživil. Málo kdo podle mě, třeba jako asi JFB, ale ten to má hodně předprodukovaný, ale takový ty hodně hardkorový technický rutiny, to není věc, kterou by si hrál na Mejdanu. Dobrý, dobrý. A poslední taková věc, tohle někdo uvidí a řekne si, já chci být taky, bude DMC příští rok v Čechách, kde to mám hledat potom? Jako? Hele, budeme se snažit to trošku pohypovat víc, než to bylo letos. Rozhodli jsme se společně s Prudencem a vlastně s lidma, kterýma já to komunikuju, že pořádat DMC budem. Už jenom kvůli tomu, že teď to bylo ve San Francisco a já už vím, co se bude dít do budoucna, takže prostě vím, že to bude zajímavý, prostě co se týče toho se přihlásit, aby se třeba podíval, jo, protože to, kde jsme a to, co jsme tady jako zažili a zažíváme a to, kdo tam zítra vystupuje, je prostě neuvěřitelný. To DMC jako nastavilo laťku hrozně vysoko, takže je to o tom, že DMC bude, budeme ho dělat v České republice, v Československu nebo v Čechách a Slovensku jakoby
ten jeden chapter, protože nemá podle mě smysl dělat jakoby dva. A budeme se snažit, aby to bylo ještě zajímavější cenama, než to bylo letošní rok, což bylo úplně podle mě super zajímavý. Takže nejen můžeš jet na světový finále, můžeš se podívat do světa a ukázat, jakoby, co umíš, ale zároveň vyhraješ hodnotné ceny. A letos vyhrál třeba Roman dva gramofony Technics, jo, MK7, tak to je prostě jako neuvěřitelné. Rozumím, rozumím. Hele, teďka někdo to uvidí a řekne, já chci skrečovat, koho mám mít sledovat, kdo jsou teďka ty hotména, který by ti neměli uniknout jako tady v té scéně. Hele, samozřejmě na internetu už dneska je všechno, jo. Tam prostě těch tutoriálů od různých světových DJů je tolik, že prostě pokud chceš začít, tak to není jako opravdu problém, stačí si to jako progooglit. Ve finále můžeš začít i na nějakém relativně levném kontroleru, takže začít dneska je naprosto easy, prostě fakt jako je to super easy oproti tomu, co jsme zažívali třeba ty, co zažíval Roman a ve finále i já. Já už jsem třeba vyrostl na nějakým jako DVDčku nebo měl jsem nějaký DVDčka, ale dneska toho je strašně. Pokud bys si chtěl v Čechách, tak tady si třeba já zase jako namažu med kolem huby, ale existuje djakademy.cz, podle mě, která jediná se zabývá tím jako výukem scratchingu a pomáhá těm jakoby lidem se do toho dostat, takže samozřejmě klidně kontaktovat jakoby tam. A pak pokud to bude bavit a chceš se posunout, tak je strašně důležitý se navázat na někoho, kdo tomu rozumí a umí to. Jo? Je tady spousta kluků, který ti pomůžou rádi. Ať už je to jakoby Five, ať už je to Mike One, já prostě, ale jako všichni vlastně, co něco umí, tak to rádi předají, když budou vědět, že tam ten zájem je. Samozřejmě pak to bude třeba v budoucnu něco stát, ale první je jako potřeba projevit ten zájem a říct, hele, já to chci dělat, podívat se na internet, mít nějakou techniku a pak třeba jako ten Šimon nebo jeho prostě maminka v rámci toho napsat třeba někomu, hele, jeho to zajímá, já bych chtěla, aby to dělal, on to chce dělat, jak je to nejlepší a to tě strašně posune, to každý, kdo dělá, tak ví, že prostě ten soukromej jakoby personální setkání a ten ta výuka personál jako personální je úplně jiná. Dobře. A dej mi nějaký ty jména, který mám jí teďka okamžitě sledovat a řeknu si, ty mají krutý rutiny. Hele, určitě jakoby jedna z těch základních škol, který já bych navštívil, kdybych teď do toho šel, tak je DJ Vect. Ten dělá prostě online tutoriály a radí lidem s rutinama na prostě Twitchi, takže se s ním můžeš domluvit a on ti pomůže. On je sedminásobný světový šampion a rozumí tomu nejen tak, jak to jako dělá, ale hlavně to umí učit, což je další disciplína, jako je producentství, je prostě scratching a DJing a pak je podle mě jako výuka. Tak tenhle ten je určitě důležitý, ale Beat Junkies tady dělají školu prostě jakoby D-Style, sorry, ale to jako samozřejmě jako Babu Redmatic, je tady Q-Bert, který má taky svoje výukové věci, ale tu jsou podle mě jako levely strašně jako vysoko. Jasně, ale vím, že já nevím, já třeba registru, tak jako nevím, Espinoza, víš, taky jako mladší lidi, jsou takový jakože... Hele, třeba jo, ale tohle není úplně DMC šampion, jo, on je Red Bull 300 šampion a ty věci, které dělá, jsou spíš jako party věci. A tady jde jako opravdu o hardkorovej technický DJing, jo? Takže Red Bull 300 spojovat s DMCem vlastně v podstatě moc nejde. Jo? Tam to bylo víc o té party, v podstatě ty rutiny mohly být relativně jednoduchý, technicky nebyly nějak jako složitý, ale musel tam být dobrý nápad, muselo to jako bavit. Jasně. Samozřejmě tam musela být nějaká technika, ale to, co je DMC, je zase úplně o level. Jo? Ty kluci na 300 vůbec nemusí tušit, co je tu click flare, ale pokud chceš uspět tady, tak prostě ten tu klik budeš muset umět. Jo? To je... Já z tebe chci jenom dostat, že mi dej nějaký mladší jména, ať se tady nevoháníme jména, jako je Babu, Revmatic, Q-Bert a D-Star, že to vypadá, že jsou jen dinosauři. Teď přiletěl sem kamarád z Indonésie, mladý kluk Kevin Adam, který prostě letos byl už na DMC, prostě na nějakým, já jsem obodoval asi na třetím místě. A ten kluk začal, přišel za mnou v Taipei, bylo mu, já nevím, 14, dneska je mu, já nevím, 18, 19 a má totální progres. Takže prostě koukat na tyhle lidi, ta mladá holka z Arabských Emirátů, myslím, že je, ale těch lidí, jo, a samozřejmě, když řeknu mladý, Rena, jo, japonský prostě šampion, který vyhrál ve 12 letech, prostě i takhle se to dá udělat, když máš prostě učitele, máš chuť, máš motivaci prostě a zároveň máš tu sebekontrolu se tomu věnovat, tak můžeš vyhrát ve 12 letech. Tady bude obhajovat ty vole prostě K-Swiss, který mu teď už je třeba 20, ale svůj první titul nebo kolik, a já si jako nepamatuju ty jako věky, ale začal ve 14 letech, jo.
A-Track už je jako starý pán, ale to byl první, který jako by nakopil v tom. Takže těch mladých lidí je hrozně, ale samozřejmě, jak říkám, je rozdíl, když se ptáš na to učení, je rozdíl to umět a je rozdíl to předat. A já to vidím i v Čechách. Jako je spousta lidí, kteří skrečujou líp než já. A třeba ty pedagogické schopnosti nemají na takový úrovni, takže tam je potřeba u toho učení to nejen umět, ale umět to toho člověka jako mi naučit. Jasně, poslední otázka teda technická. Kreslíš fléry na tabuli, vlnky, nebo samozřejmě, to vysvětluješ ne, s lukem? Ne, samozřejmě kreslím, to je prostě, okay. Normálně mám jako tabuli a kreslím jim všechno, jako všem svým žákům kreslím prostě od začátku, všechny jako, to musíš jim nakreslit, to je základ. Jako ty potřebuješ, aby to pochopili, to je přesně ono, ty jako jim to můžeš ukázat, ale ty musíš vědět, co se tam děje pod těma rukama. Prostě v té chvíli, až když máš tu kontrolu, tak s tím můžeš pracovat jako s hudebním nástrojem. Dobře, tak ještě jeden poslední dotaz. Je potřeba hudební sluch a talent, nebo to prostě nadrtíš tak jako, že se naučíš vyfukovat vánoční ozdoby prostě? Hele, je to půl na půl, ale tady je to samozřejmě hudební nástroj, takže je potřeba, aby si měl aspoň nějaký hudební sluch a hudební jako podvědomí. Nemusíš umět noty, ale měl by si mít hlavně nějakou rytmiku. Pokud prostě nemáš rytmiku, tak je to samozřejmě na těch lidech znát. Třeba já nejsem úplně přirozený talent, nejsem úplně hudebník, takže jsem si spoustu věcí úplně brutálně nadřel. Takže já jsem jakoby třeba vydřený. Je pak spousta dalších, kteří jsou jakoby talenti a jde jim to lehce, ale zase třeba nejsou tak pracovitý. Takže tady je potřeba podle mě, stejně jako u každého hudebního nástroje, aby se ten talent propnul s tou pracovitostí a ten člověk prostě to bez tréninku nemůže dokázat. Takže samozřejmě musíš mít nějaký hudební talent, ale myslím si, že stejně nebo možná důležitější je to, aby si prostě to chtěl dělat, trénoval a byl pracovitý. OK. Poslední, třetí otázka. Kdyby někdo věděl, že děláš DMC, ale nevěděl, že děláš na tom nejlepším českém rádiu, tak pozve na svý vysílání. OK, tak jo, tak já jsem DJ Freaky, jsem několikanásobný DMC tým a taky solo šampion Československa. Byl jsem třetí na světě společně s Trouble týmem na tedy kategorii tým. Osmej v kategorii solo v onlineu a dělám na Color Music rádiu pořad Freakolora každý všední ráno mezi 8 a 10 hodinou. Tak si to nalaď a já děkuju za rozhovor, bylo to moc příjemný, moc lidí se mě na takové věci neptá. And there is absolutely nothing more valuable in your life than time. Fuck money, you can get that money back, you can't get one of them seconds back, bro. So please be careful what the fuck you waste your time talking about. I say what up the house shoes.